hezký informatický večer. Děkuji, že jste se přišli podívat, tak v jiném počtu. Fajn, že jste nám teda podařilo se nám navýšit kapacitu posluchárny o pár míst, ale asi to ještě nebylo dost. Nevadí. Lepší, než kdyby tady bylo úplně prázdno. Tak, já jsem tu dnešní, to je taková přednáška na přání tady. Pan děkan mě požádal, aby jsem mu něco pověděl o tom, jak teďkon AlphaGo funguje a jakým způsobem se podařilo tím algoritmům teda konečně zvítězit nad těmi šampiony v tady této obtížné hře. Já bohužel nic moc o hraní Go nevím, takže jsem to tak pojal trošku svérázně a to tak, že spíš budu mluvit o umělé inteligenci, o tom, co se v tomhletom oboru událo za poslední čas a co vlastně tady tohleto vítězství umožnilo. Tak doufám, že se potkám i s tou představou, proč vy jste sem dneska přišli. Budeme hlavně mluvit o těchto několika bodech, které jsem jako já identifikoval, jako, že jsou ty podstatné a hlavní v tomhle ty oblasti a to jsou ty místa, kde si myslím, že se buď už daří, anebo v brzké době podaří zase posunout to poznání o kousíček dál a to nám samozřejmě umožní ještě dalších hodně aplikací. Zase mám poměrně hodně slajdů, takže jak někteří z vás už jsou u mě zvyklí, tak pojedeme rychle, tak mě když tak přibrzděte a přímo můžete mít operativní otázku, jo? Nenecháme to nakonec, ale můžete se ptát v průběhu, ať to je živější. Zase já budu se to snažit udělat tak, aby to pro vás bylo zajímavé, takže ještě pořádně nevím, jaké tady mám publikum, vidět tady nějaký známý tváře, ale víc neznámých tváří, takže to budu postupně zjišťovat a přizpůsobovat teda ten obsah přednášky tak, abyste byli spokojeni. O čem jsem si jistý, že ta přednáška nebude, je o filozofii, o tom, proč zrovna bychom měli nebo neměli dělat výzkum v umělé inteligenci a o nějaké singularitě, která nás třeba asi čeká a nemine, pokud se nám ta umělá inteligence trošičku přeroste přes hlavu a začne vyvíjet nějaký další umělý inteligence, které budou ještě uměle inteligentnější než ty původní umělé inteligence, ale to jsou věci, které si myslím, jsou velmi složitý a když si přečtete tady knížku Stopařů průvodce galaxií, tak si myslím, že to je něco, co vám trošku jako dá návod, jak o tady těchto věcech přemýšlet. Ještě jsem objevil taky kniha, která přímo se zabývá tím, jak vlastně ta kniha Stopařů průvodce galaxií souvisí s filozofií kolem rozvoje umělé inteligence. Tak a předtím, než začnu, ponořím se trošičku víc do těch detailů, tak bych rád uvedl nějaké takové věci, které potřebujete vědět, abyste chápali ten můj další výklad. A teď jenom se zeptám, malá anketa, kdo z vás už tady neslyšel o věcech třeba jako prediktivní modelování, neuronové sítě? Super, tak pár jich tady bylo, ale vypadá to, že většina teda přišla na tu druhou část té přednášky, výživnější, a tady tuhle tu část teda budeme moct vzít velmi zrychlý. Takže na hlavní části, nebo umělá inteligence, o čem ta umělá inteligence je, je to hlavně o tom, aby jsme dokázali ty naše stroje naučit se chovat tak, aby to nebylo poznat od toho, jak se chovají lidé. Celý to, jak se stroje učí, tak tomu se říká strojové učení, machine learning anglicky. A je to velmi živá oblast už poměrně dlouhá léta, od nějakých 60. let. Máme tady na to pěkný kurzy na univerzitě, tak pokud vás to zajímá víc, tak si je můžete zapsat a můžete se dozvědět trošičku víc o tom třeba, co to je supervised learning, to znamená učení s učitelem česky, typicky, když víme, jak to má dopadnout a můžeme
tak můžeme snadno ten stroj opravovat tak, aby jsme korigovali jeho rozhodnutí v nějakým reálným čase a mohli to ovlivnit. Potom ta druhá kategorie je unsupervised learning, což je učení bez učitele, kde spíš se snažíme hledat podobnosti, třeba v datech, nějakých příkladech a tak dále. Zase je to třída problémů a algoritmů, které tady trošičku taky dneska zazní. A potom, čemu se tady dneska budeme věnovat nejvíc, je ta třetí kategorie, a to je takzvané reinforcement learning, neboli posilované učení, česky se tomu říká. A to je taková jako speciální množina úloh, kde v podstatě nevíme, když ten stroj udělá nějakou akci, tak my nevíme, jestli to teď hned dopadlo dobře, ale víme to až po nějakém čase. To znamená, že těch akcí musí udělat ještě několik dalších, aby se buď dostal z toho bludiště, nebo nedostal z bludiště, nebo aby někde byl zastřelen, nebo nebyl zastřelen, a těch příkladů, nebo vyhrál hru, nevyhrál hru. Jo, těch příkladů může být hodně, ale je to taková speciální kategorie těch problémů. No a z čeho teda vycházím a co počítám, že už taky všichni znáte, jsou umělé neuronové sítě, které zažily rozkvět v nějakých 80. letech, kdy od těch jednoduchých neuronových sítí z 50. let jsme se naučili díky Paulu Herbosovi učit vlastně složitější neuronové sítě, které už mají vrstvy, a jsme schopni tady tyhle ty sítě učit pomocí zpětného šíření chyby, což se ukázalo, že je úžasný algoritmus, který se v podstatě používá i teď v takových těch deep learning a deep sítích, tak tam se ještě stále ten původní algoritmus z 80. let používá poměrně často. Tak a potom speciální skupina neuronových sítí jsou takzvané rekurentní neuronové sítě, které se od těch běžných neuronových sítí liší tím, že mají nějaké zpětné vazby v sobě. Takže když máme nějaké elementy, tady neurony, tak ta typická neuronová síť vypadá tak, že se ten vstupní signál šíří směrem na výstup a takzvané její vybavování je poměrně jednoduché. Kdežto u rekurentních neuronových sítích máme nějakou zpětnou vazbu, to znamená, že tady ten výstup jde například zase ještě tadyhle na vstup tady tohohle toho neuronu. Takže celé to začne být komplikované v tom, že to vybavování vlastně musíme dělat více iteračně, že to nějakým způsobem funguje, že vy co znáte nějakou teorii tadyhle řízení a takhle, tak víte, co to znamená vlastně zpětná vazba v nějakých úvodech. A potom také samozřejmě to komplikuje to učení, to strojové učení. Co je výhodou tady těchto sítí rekurentních je, že tady tato zpětná vazba nám tam jako zanáší a v podstatě umožňuje té síti vytvořit si nějakou paměť. Tady v tomto případě krátkodobou paměť, protože v podstatě s nějakým zpožděním T plus jedna nebo takhle se něco dostane zase na vstup. To znamená, že tady v tomto případě si ta neuronová síť může například sama interně z nějaké rychlosti vypočítat zrychlení a takovéhle věci. Jo, potom budeme mluvit o speciálních neuronových sítích tady dneska, kde budeme vlastně potom přemýšlet o tom, jak navýšit tu kapacitu paměťovou neuronové sítě o střednědobou a dlouhodobou paměť, co jsou taky složité věci a právě umožňují už třeba hraní nějakých složitějších her a takovýhle záležitosti. Tak, potom předpokládám, že jste taky trošičku něco slyšeli o hlubokém učení, deep learning, Google neslyšel. Tak to už je víc. To je takový trošičku buzzword v poslední době. Už je to podobně jako s těma datovýma věcema. Data scientist je teďkon taky každý statistik, teďkon je data scientist, tak v podstatě u deep learningu to funguje taky tak. Jako, teď jsem taky zjistil, že už jsem vlastně před 15 lety dělal deep learning. Takže taky dělám deep learning. Je to o tom, že ty neuronové sítě mají větší hloubku a je tam, zase jsou tam nějaké triky,
které nám umožní efektivně učit sítě z větší hloubky. A jak se ukazuje, tak tady ty hluboké sítě, díky tomu, že nám pokročil hardware, tak jsou schopny v reálném čase dělat právě třeba rozpoznávání nějakých překážek, když jede někam auto a takovýhle věci, tak o tom taky budeme dneska mluvit. No a potom poslední teda dva pojmy je ensemblování, což je kombinování modelů. To je taky taková docela populární věc teď, když jsou nějaké soutěže třeba a soutěží spoludatoví vědci a snaží se vylepšit modely, tak se zjistilo, že když se kombinují různé přístupy a dávají se modely dohromady, takže to přináší jakési zlepšení a teď jsou nějaké strategie, jak ty modely kombinovat a takhle. Jo, takže to je zase samostatná oblast. A metaučení, to je umění se učit, když vlastně něco udělám, něco získám nějaké zkušenosti, ten stroj nějak zareagoval, tak vlastně z těch předchozích akcí a takhle se učí, aby příštím třeba party tímhletím způsobem nehrála nebo vyvaroval se těch problémů. Jo? Takže vylepšování učení na základě dat o tom, jak dopadlo předchozí učení. Tak a ještě abych nezapomněl, tak jenom jsem chtěl říct, že od takové té tradiční umělé inteligence se začínáme trošičku víc posouvat vlastně směrem k tomu říkáme computational intelligence, výpočetní inteligence, což jsou přístupy, které jsou právě založené na datech, na tom, že se nikam nevkládá tradiční pravidlový systém a není potřeba 20 inženýrů, kteří to tam budou vládovat, ale v podstatě se to nějak jako samoadaptivně vytvoří nad nějakýma datama a samo to žije a optimalizuje se to. Jo, takže to je způsob, jakým se to řeší dneska moderně. Tak a teď bych se teda už přestěhoval tím jednotlivým oblastem, ve kterých si myslím, že právě nám hrozí, nebo už se ukázal nějaký podstatný pokrok. Tak první oblast, kterou si trošičku podrobněji rozebereme, je Deep Reinforcement Learning, neboli hluboké posilované učení. Jak si vzpomínáte, před pár okamžiky jsem říkal, že posilované učení je speciální případ strojového učení, který se používá třeba ve hrách. Takže AlphaGo, hrajeme nějakou hru a nevíme, jestli to, když ten kamen teď zahrajeme tímhle kamenem tamhle, tak nevíme, jestli to bylo dobře. To se dozvíme až po sérii nějakých jako dalších dat. Jo, takže to je přesně to posilované učení. A proč je tam to deep? Deep znamená, že se vlastně během toho, a to bych asi už tady takhle začal, no nebo to vysvětlím potom, že se používají ty deep sítě právě, deep, hluboké neuronové sítě. Tak a jenom teda malá rekapitulace, AlphaGo není určitě první úspěch umělé inteligence. Když se podíváte na šachy, tak už jako spoustu let tam člověk nemá šanci. Je nějaký žebříček nejlepších hráčů šachů, když se podíváte na ten link. Mimochodem ty linky, když snažil jsem se uploadovat teda na Medium nějaký takový mini blog, kde jsou všechny ty linky uvedeny, tak kdybyste si to chtěli rovnou zkoušet, tak si to vysurfujte. Dal jsem to i na ten facebookový odkaz. Takže zpátky, žebříčku dominují jasně stroje a to, že tak, jakože signifikantně. Co je problém, je, že většina tady těchto přístupů je v podstatě doménově specifická a jsou to přístupy, které byly navržené přímo jenom pro tady tuto jednu věc, pro ty šachy. A nic jiného neumí, kdybyste ten algoritmus vzali a pustili ho na něco jiného, tak to prostě jako ani nejde pořádně. No a to už se dostáváme k tomu, co je vlastně jako výjimečného na tom nedávném úspěchu, a to je, že ta umělá inteligence, která porazila teda toho mistra Go, není zas až tak
problémově závislá a jako je samozřejmě vytunovaná na ten problém, ale v základu vychází z konceptu takzvané obecné umělé inteligence. Abych to trošičku přiblížil. Když se podíváte na výsledky firmy DeepMind, kterou před časem koupil Google, tak zjistíte, že už před pár lety přišli s algoritmem, který na základě vizuálního vstupu, to je, že všichni jste hráli Atari hry, nebo ty starší z vás. Dobře. Na základě toho vizuálního vstupu, který je, má nějaký menší rozlišení, tady v tomhletom případě se to rozlišení ještě pracovně zmenšuje, tak na to je připojená takzvaná konvoluční síť neuronová, která tady tenhle ten vstup jako dále zpracovává a potom je tam právě nějaký kontroler, třeba právě rekurentní neuronová síť, která je tak nějak učena. A je učena jenom vlastně z těch historických her a, nebo z nějakého toho simulovaného běhu. A ukazuje se, že bez toho, abyste tady tuto obecnou architekturu nějakým způsobem přizpůsobovali, tak ji můžete vlastně postavit před hodně jako různý her a ona se to v podstatě jako docela dobře naučí. A to tak, že třeba v půlce pro půlku her, tam je 50 her, má ne, pět, 25 z 50 asi, mám pocit. Jo, to je tady na dalším slajdu, 49 her a v půlce z nich tady tato inteligence dosáhla výsledku lepší než člověk. Což už je jako super výsledek, že jo. Samozřejmě někde je vidět, že třeba umělá inteligence, která je přímo dělaná na hraní toho arkanoidu, tak je tam třeba lepší, ale nám jde o to obecno, aby jsme nepotřebovali tu partu lidí, která to bude přizpůsobovat. Zase tady se můžete podívat na výsledek v několika těch hrách a vidíte, že ta umělá inteligence poměrně snadno třeba poráží opravdu i ty přístupy, které byly přímo vytvořeny na tu hru. Jak je to možný vůbec? To jsem se chtěl trošičku tady u toho zastavit a právě vysvětlit aspoň zhruba, jak funguje to učení tady v tomto případě. Když máte třeba nějakou partii šachovou, tak v každém stavu můžete udělat N nějakých akcí. A abyste vyhodnotili, která ta akce je lepší, tak si musíte jako nějakým způsobem spočítat, co vás to potom nakonec bude stát. A v takových těch 60. letech se to dělalo tak, že se řeklo, no tak my vezmeme vlastně nějaký ty vítězný partie a potom vezmeme tam, kde jako prohrál a potom se vlastně z těch jako koncových stavů budeme snažit vlastně odvodit kvalitu těch vlastně herních polí. A postupně to takhle jako zpátky budeme propagovat a dostaneme vlastně nějakou funkci, která nám říká, jo, takhle to je kvalitní. A potom se budeme jenom jako rozhodovat, který z těch tahů dáme. Tam je problém v tom, že čím je samozřejmě těch možných tahů více, tím se nám to jako exploduje ten prostor a jako nejsme schopni to jako rozumně učit. A to je právě případ Go. Takže tady v tomto případě my nahrazujeme ten odhad té zdatnosti nebo kvality toho herního pole právě tou hlubokou sítí. Jo? A když se podíváte, ono to není moc patrné, jo? Ale nahoře je taková hra, že tam je ponorka a ta střílí, když se tam objeví nepřítel, tak tamhle vlevo je takovej graf, kde máme Q funkci a tam, jakmile se objeví nepřítel, tak se najednou Q funkce zvýší. To znamená, že hele, tady tenhle ten stav té hry vypadá jako daleko perspektivnější a zajímavější. A teď vůči čemu?
ne vůči tomu finálnímu výsledku, ale vůči nějaké odměně, kterou jako ten hráč dostane. A tady v tomhle tom jí dostane v případě, že trefí torpédem prostě tu dáme tou enemáči, co se tam objeví. Jo, takže tadyhle vidíte, že v bodě A spatřil jsem protivníka a potom vypustil jsem torpédo a tím, jak se to torpédo blíží a už je čím dál jasnější, zasáhne toho protivníka, tak tím stoupá jako velikost toho Q, až se potom zase to bouchne, on dostane ten reward a ta Q se přestěhuje zpátky do toho nízkého stavu, protože už zase na obzoru není žádný protivník. Jo? Takže jenom v podstatě takový jako jednoduchý vysvětlení, co to je, jak funguje ta Q funkce. No a když se podíváte teda na to, jakým způsobem jsme to trošičku jako matematicky pojali, tak máme zase stavy, máme akce a teď si zase popíšeme vlastně ty jednotlivé stavy a akce tou Q funkcí a v podstatě optimalizujeme nějaký rozdíl mezi tím, jakou, já to mám ještě na tom druhém slajdu. To je tady nahoře. Neuronová síť, hluboká neuronová síť, která nám aproximuje tu Q funkci, nám dá nějaký odhad. Jo? A tenhle ten odhad nám řekne, tady tato akce je lepší než tato a je horší než třeba ta druhá. Zase, my vlastně můžeme tu akci udělat a zase si spočítat vlastně odhad té další akce a můžeme vlastně tím, že uděláme pár akcí dopředu, zjistit vlastně nějaký potenciál tady této větívky. A na základě toho potom si řekneme, jo, tohle je maximální potenciál tady této větívky a na základě toho my vlastně můžeme přiučovat tu hlubokou kvěs. Já vám ukážu, jestli se mi to povede, tak bych vám ukázal takový pěkný atlet tady. Je tady, kde to jako názorně vidět, co se vlastně s tou sítí všechno děje a jak to tam funguje. Tak, zkusím trošičku, jestli se na kterou stranu. Ne. Tak, to by mohlo být dobrý. Tak, teď vidíte, že tam šmejdí tadyhle nějaký umělý inteligent a snaží se něco tam požírat. A samozřejmě požírá, že jo, tu jednu barvu a tu druhou barvu tu nemůže požírat, to by se otrávil. To znamená, když jako požere červenou, tak dostane reward a když jako nepožere, tak nemá nic a když požere tu zelenou, tak, ne, tak naopak dostane nějakou penalizaci. No a teď vidíte, jako, že moc mu to nejde. Jo? Ještě teda bych upozornil, že tamhle ty fousy, co jsou vidět, tak to jsou ty senzory, který vlastně on dostává na vstup. Taky vidíte nahoře tu první matici těch čtverečků, to je takzvaný ten vstup, vizuální vstup, který vlastně on dostává a potom ten vizuální vstup nějakým způsobem transformuje až právě tamhle nakonec a tam jsou ty akce. Jo? A to je, tam je vlastně takový nějaký ten potenciál tady těch jednotlivých akcí. A tamhle úplně nahoře vpravo vidíte takový červený graf, kde právě se nám zvyšuje hodnota nějakého toho Q odhadu. A teď nevím, jestli jsem to neřekl opačně, protože se mi zdá, že žere zelený. No, zkusím, už jsme netrpěliví, takže ho takhle jako nahrajeme jako naučenýho. No. A teď by teda už měl být naučený a žere červený. To on žere oboje. No, ne, neměl by. Ale jo. A jo. Snažil jsem nežrat zelený.
snaží se, no, teď třeba. Už se to všechno konec. Já se mu to povedlo, jo, teď se mu to tam náhodně objevuje samozřejmě a jako tak se snaží vyžírat prostě ty, ty správně. No, takže... Jo, takže to je vlastně v podstatě podobný princip jako princip, kde místo toho, aby jsme tady jezdili, tak jako hrajeme šachy. Super. Takže jak teda s tím AlphaGo? Když se podíváte, tak je to trošičku složitější. A tam už jako si s tím malinko vyhráli, jo. Už to není prostě takováhle jednoduchá síť. Vidíte, že tam jako nějaká je, ale je tam nějaká, a teď se vracím na začátku k tomu slajdu úvodnímu, kde jsme říkali, hele, tadyhle to je to učení s učitelem, supervised, potom reinforcement learning, to je to posilované učení, že jo, a potom tady máme ještě nějakou value network, která odhaduje a predikuje vlastně ten výsledek v případě těch jednotlivých políček. Jo, takže jenom abyste viděli, tak jako už to není zase jako úplně obecná věc, která by se dala předat nám, je to trošičku malinko víc ušitý tady tenhle ten konkrétní problém, nicméně je to založený na těch elementech, o kterých jsme si říkali. A co je zajímavé, tak se to učí jednak z historických her a potom taky jako z různých simulovaných partií. A když se podíváte na tady tenhle ten odkaz, tak tam zase máte pěkné vysvětlení toho, co všechno se tam objevuje za fenomény, které je potřeba řešit, aby se to učení nějak dařilo. Myslím si, že taky vyšel pěkný článek na Technetu o tom, který se tomu věnuje. Tak a protože, jak vidíte, tak se tady tímhletím přístupům daří, taky samozřejmě se objevují snahy nějakým způsobem toho využít komerčně. Ať už jde o nějaký inteligentní asistenty, v podstatě víte, že automatizace pracovních pozic pokračuje pořád, takže jako urychlit automatizaci takových těch jako trošku složitějších činností a tak dále, tak tohle všechno se děje. A myslím si, že když se podíváte třeba na to, jak to je s americkým venture kapitálem a jaké firmy teď dostávají jako peníze, tak ty, kteří se věnují umělé inteligenci, tak těch teď jako bylo zainvestovaných poměrně hodně. Je to taková hezká exponenciála. Když předtím že byly ty big data, tak teď jde machine learning a tady tyhle ty věci. Jo, takže samozřejmě my tady máme takový tři, jsem si dovolil vypíchnout. Jeden je Google DeepMind, což byl původně teda DeepMind. A teď vlastně v rámci Google už vyvíjí poměrně hodně různých věcí. Google se snaží, aby během pár let z toho byly nějaký peníze, tak jsem zvědavý, jak se jim to povede. Ještě mají jako dost práce před sebou. Ale jako ty výsledky kolem hraní těch her jsou docela zajímavý. Potom ta druhá firma, to je něco, co založil ve Švýcarsku profesor Schmidhuber. Máme tam jednoho kolegu právě z výzkumné skupiny, který tam taky se angažuje a ty dělají v podstatě podobnou věc. Oni některý lidi z toho DeepMindu dělali na tom pracovišti Jirgena Schmidhubera v podstatě. A potom tady máme jednu českou firmu, která se do toho pustila loni a to jsou Queensofti. No, bylo tady pár prací, dokonce máme tady summer camp, kdy je letní pracovní tábor pro studenty. Tam v rámci summer campu právě řešili různé věci, jako že mají naprogramovat rekurentní neuronovou síť, nějakou jako vylepšenou. Tak uvidíme, jestli letos bude zase něco. Tak, takže vidíte, že to je jako slibná oblast určitě a že tam jako je to zajímavý. Tak pojďme se podívat na tu druhou oblast. Zase částečně to s tím souvisí.
To je takový jako, že když budeme líp umět tu paměť udělat, tak samozřejmě dosáhneme lepší výsledky v té první oblasti. Tak a co je tam jako největší problém teďkon je, jakým způsobem nějak efektivně ty sítě samozřejmě učit a jak tam tu paměť přidat tak, aby jsme neměli příliš stupňů volnosti, aby jsme to nějak jako upočítali a učili. Takže těch přístupů je několik a pojďme se na ně podívat. Tohle je ještě taková jako prehistorický výsledek, možná vám to tady ukážu. Kolegy Koutníka, který právě dělá teď tu firmu s Jürgenem Schmidhubrem a ještě u nás ve skupině udělal s Honzou Drchalem takovouhle pěknou aplikaci umělých rekurentních neuronových sítí tím, že zase máte nějakého agenta a jeho úkolem je jezdit co nejrychleji po silnici. A to je ten jako jeho reward, čím toho jako ujede víc, tak tím je to lepší. Zase má nějaký senzory, vidíte, že tam jsou senzory a samozřejmě, jo, tohle to je na začátku, kdy jako není moc naučený. Zase ještě bych měl říct, že na trávě mu to fakt moc nejede, takže zase je motivovaný jezdit po silnici, protože tam se mu to jako rozjíždí rychleji. No a když to, jakož tady tohleto je příklad neuroevoluce, nevím, jestli jste někdo slyšel o evolučních algoritmech, jako většina lidí tady zpětu určitě, jo. Takže tady vlastně pomocí evolučních algoritmů šlechtíte ty rekurentní neuronové sítě, takže vlastně optimalizujete. A proto tam jako máte, začínáte s první generací a pak jako šlechtíte architekturu i parametry tady těch sítí a vidíte, že potom po několika stovkách generací už se ta inteligence jako chová docela rozumně. Dobře. Ještě bych jako měl podotknout, že tady vlastně všichni ty robotici mají jako jeden kontrolér, jo? Že dostanou všichni stejný kontrolér a potom tam hold musí nějak v tom prostředí jezdit. Co je zajímavé, tak tady potom jakoby tu zdatnost trošku sráží to, že se ty robotici potkají a zaklesnou trošku, že zaklesnou se dále. A tím pádem vlastně celý ten systém je ten. Co je zajímavé tady je, že když jako šlechtíte dál a šlechtíte dál, tak oni vlastně vyvinou nějakou jako jízdu po jedné straně vozovky, aby jako se právě vyhnuli tady tímhletím kolizím. Což jako je zase příklad pěkné samoorganizace a toho, jak vlastně ta rekurentní neuronová síť dokáže řešit i takové jako pěkné věci. Jo, jako hezky se o tom mluví, ale potom, když bych vám to dal jako semestrálku, tak byste byli strašně nešťastní z toho, protože ono to strašně dlouho trvá spočítat a zoptimalizovat a pak zjistíte, že prostě ty rekurentní sítě jako jsou strašně omezený a když tam dáte nějaké překázky, tak už to jako nefunguje tak dobře a tak. Takže jako samozřejmě jako je tam spousta prostoru pro vylepšení. Ona taky ty kontrolery, které byly použitý tady v tomhle tom případě, byly jako jednoduchoučký. A teď se začínáme posouvat k těm kontrolerům, které jsou trošku složitější, kde v podstatě už jako se snažíte o nějakou tu středně dobou a dlouhodobou paměť. Hezký příklad toho, k čemu se to zase taky dá použít, je generování ručně psaného písma. Když si, to asi ukážu, protože tohle stojí za to, když se podíváme tady na tenhle ten applet, tak zase tak, tady uděláme nějakou reklamu a tak teď teda nevím, jestli se mi to zprocesovalo. Jo, tady dole, že to napsám. Jo, takže vidíte, že ta síť teda dokáže vygenerovat takové jako ručně psané písmo. To už byste skoro nepoznali, že jo, jestli to psala neuronová síť nebo nějaký drápal.
No zase, jo, tady si můžete trošičku pohrát tadyhle s nějakým prahem a když... ten práh takhle zvýšíte, a tak je to jako hodně špatný. Jo, zase, když ho snížíte, tak to asi bude ještě horší. Jo, teď je to takový horší, že to je jako víc náhodnější prostě a jako takový jako víc drápavý a ten druhý extrém byl spíš takový jako zase do takovýho jako pořádnějšího písma, který je víc pravděpodobný. No a zase je to o tom, že vlastně máte rekurentní neuronovou síť, která vám tam v pozadí se snaží modelovat vlastně to, jak ten člověk píše, ty pohyby a vlastně když mu dáte nějaký začátek té sekvence, tak on to začne prostě doplňovat. A když má jako dobrou kapacitu, ta rekurentní neuronová síť, tak právě jako dokáže hezky dotahovat ty písmenka a vlastně generovat celý věty. Krásný. Takže si zase můžete přečíst tady nějaký papery o tom, je to fakt zajímavý. Je jako hodně způsobů, jak rekurentní neuronové síti dělat tu dlouhodobou paměť. To, co jste viděli před chvílí, tak je způsob, který je založený na speciálních neuronech, kterým se říká LSTM. Když to píšmo tady, jo? No. A to jsou speciální neurony, které v sobě mají takzvaný, oni se tomu říká anglicky gating units, jo? Jako, že tam má nějaký hrabla, gates, který v podstatě jako tu buňku otvírají nebo zavírají pro čtení a tak dále. Takže ji můžete nějakým způsobem řídit a díky tomu vlastně v ní můžete uchovat tu informaci po nějaký delší čas, než když uděláte jako jednoduchou zpětnou vazbu. To už je poměrně stará věc, ze kterou přišel Jürgen Schmidhuber už před dávnými časy. Nicméně teď jako je populární, zvlášť se zjistilo, že se z tohohle dá dělat jako hezký ensembly a jako vrstev na té sítě a má to jako skvělý vlastnosti. No a dalším způsobem teda, jak to dělat, je, že třeba uděláte tu rekurentní neuronovou síť, teďkon ji uděláte více vrstvou a každou tu vrstvu vlastně updateujete s jinou frekvencí. Jo, a tím pádem tahle ta jedna vrstva vám dělá tu krátkodobou paměť a pak se to postupně jakoby prodlužuje a ta síť si ukládá ty informace potom do těch vyšších vrstev, aby se pamatovala i ty v podstatě dlouhodobý paterny. Nebo jiný přístup, tam to bylo od Honzy Koutníka, jiný přístup teď se objevil teda z Facebook Research, kde tam přidali zásobník, a nebo taky prostě frontu. Normálně každý neuron má svůj zásobník a tam jako si odkládá prostě to, co jako si potřebuje zapamatovat. No a má to taky jako docela zajímavý výsledky, samozřejmě jako na těch lépe si to pamatuje ty dlouhodobější věci, zvlášť když tomu těch zásobníků zase dáte víc. Takže tadyhle vidět, že tam je hned několik zásobníků, kterýma ten neuron může disponovat a tam si může ukládat vlastně ty věci a může se naučit i poměrně složitý věci. Samozřejmě tím, jak přidáváte zásobníky, zvyšujete počet stupňů volnosti a je složitější učení zase, co vám budu povídat. Jo, ale je to zase zajímavý přístup. No a když to dotáhnete do extrému, tak skončíte u rekurentní sítě, který se říká Neural Turing Machine, což je neuronový Turingův stroj. A je to v podstatě počítač, který je celý diferenciovatelný a učitelný těma gradientníma přístupama, algoritmama, který používáme pro učení neuronových sítí, jako třeba backpropagation through time nebo real-time recurrent learning. Jo, těch přístupů je víc. Takže má svoje prostě paměť, random access memory, kam může normálně zapisovat a číst odsaď hlavama a všechno to je prostě v nějakým modulu a dá se to učit. Tady vidíte nějaký průběh teda učení, vidíte, že těch iterací jako musí být jako poměrně hodně a vy, co víte
z nějaký optimalizace, co to znamená zabřednout v lokální minimum, tak vidíte, že tam je poměrně hodně nástrah, kde vlastně jako to strojové učení nemusí dopadnout. Ale potom postupně časem, když to jako dobře uděláte, tak se třeba dostanete do nějakého stavu, kde už to ten neuronový Turingův stroj umí. Jo, zase tadyhle je jeden příklad teda toho učení, že vlastně tu rekurentní neuronovou síť vlastně v čase rozbalíte a potom ji updateujete pomocí toho zpětného šíření chyby. To se říká backpropagation through time. No, tohle je dílo teda jednoho našeho studenta, Honzy Tkačíka, který tu Neural Turing Machine podle toho paperu, co vyšel nedávno z Google, naimplementoval a povedlo se mu to nějak jako i rozhodně zreplikovat ty experimenty, což bylo teda jako dobrý dílo, protože v tom paperu samozřejmě nebylo všechno úplně, takže si musel toho spoustu domyslet. Nicméně se to teda povedlo nějak, já vám tady můžu ukázat nějaký jeho video, možná, že se tam někde válí, aha, no, úplně ne. Dobře, tak vám neukážu. Tak se musíte spokojit tady s tímhletím screenshotem, který ukazuje, co třeba tady tato Neural Turing Machine umí. Dáváte tomu příklady, nějaký zase učí se to zdát na příkladech, to znamená třeba tomu dávám data, kde vždycky první je nějaká první část, potom následuje nějaký jako symbol a potom následuje vlastně skopírovaná ta první část. Jo, a teď tomu dáváme příklady různých délek a různých jako obsahů a takhle a čekali bychom se, že se vlastně ten neuronový Turingův stroj naučí vlastně rozpoznat tu důležitou část tam, to je ten kontrolní znak. Naučí se, že si nejdřív má vlastně tu první část někam uložit do paměti a potom ji vlastně z té paměti zase vypsat v tom stejném pořadí po tom, co jako detekoval ten speciální znak. No a zajímavý je, že to fakt jako zafunguje. Stejně tak jako jednoduchý další věci, třeba řazení nějaký a takovýhle věci, zase, když se podíváte v tom paperu, na který tam máte odkaz, tak jsou tam právě různý jednoduchý úlohy, které už ten neuronový Turingův stroj umí řešit. Je to super, problém je zase, že to má strašně moc stupňů volnosti a je to dost, není to moc robustní, jo? Takže to dost často končí tak, že třeba jenom jednu z nějakých 10 těch mašin dokážete naučit a těch zbylých 9 musíte zahodit a tak dále. Ale je to zase o tom vylepšování toho algoritmu učení, o který se samozřejmě snažíme. No a na co se to dá ještě použít? V podstatě na všechno. Že? Když máte tu rekurentní neuronovou síť, tak jste schopný modelovat ty sekvence a čím to jako umíte líp, jak krátkodobě, tak dlouhodobě, tak jako je to dobrý. Jenom bych poznamenal, že tady prostě opravdu nemluvíme o tom, že bychom si něco zapamatovali jako natvrdo. Ale to je něco, co musí tam fungovat takzvaná generalizace, neboli ze všeobecnění, aby ta neuronová síť uměla vlastně řešit ty úlohy, které třeba jsou podobné těm, které dostala v minulosti. Jo, tady v tomto případě vidíte nějaký pohyb lidí, který přechází mezi nějakýma místama s indexem 1, 2, 3, 4 a vždycky jsou doma, pak jdou do školy a takhle a teď jako s nějakou pravděpodobností tam jsou a vlastně na základě nějakých tady těchto GPS dat vy jste schopný vlastně tu síť naučit, aby poznala, s jakou pravděpodobností se kde budete třeba časem nacházet. Jo? Takže to je jedna z možných aplikací vlastně. Další aplikace může být Neural Machine Translation. Neboli zautomatizujeme překladatele. Od toho je samozřejmě ještě daleký kus cesty, ale už to začíná být poměrně zajímavý. Už ta neuronová síť je schopna
v podstatě si i v té větě udělat nějaký vztahy a použít je potom pro jako lepší překlad do toho cílového jazyka. Zase, pokud vás to zajímá, moc pěkný materiál, jsem vám tam dal odkaz, hned nahoře je nějaký 60-stránkový tutoriál, který vás provede od začátku tady tímhletou problematikou a ukáže vám, kde jsou právě ty problémy s tím učením. Zajímavé je, že se to dá samozřejmě zase v rámci té obecnosti použít na různý jazyky. Takže třeba můžete překládat mezi 4 jazykama s tím, že ta síť si vlastně vytvoří nějaký high level koncepty toho jazyka a vy v podstatě jenom přiučujete nějaké části, které jsou vlastně jazykově specifické. Tak, já to do vás peru teda, koukám, že už půlka lidí spí. Tak, ale zpomalit nemůžu, mám moc slide. Takže... Kdyby tě šlo Vivekra? Jo, no. Vidíte nějaký okno, co by se dalo vůbec? To asi nevím, no, jak by větrat. Otevřte na chodbu tam. To mi tady jako v možnostech nemám. No, tak máme celý portfolio, že, předmětů, který začínají nějakým bakaláři, nějaký úvod do umělé inteligence a pak magistru jsou nějaké věci, které se zabývají třeba metody výpočetní inteligence, to jsou vlastně nějaké jako pokročilejší věci, algoritmy data miningu, tam je hodně strojový učení a tak jako různě no, na tom znalostním inženýrství je to hodně. No. Tak, takže question answering. To je taky zajímavá věc, že když potřebujete, máte, firma má třeba call centrum a teď by jako ráda, aby tam byly ty rekurentní neuronové sítě místo těch operátorů, tak do toho třeba je schopná dát nějaký peníze nebo tak, takže jako i jsou tam nějaký právě průmyslové aplikace, které se nabízí. Tady kolega Petr Baubiš vám o tom udělal krásnou prezentaci, tak zase si můžete prokliknout. Tam není jenom question answering, ale je tam spoustu právě problémů z téhle domény, jako může to být nějaký odpovídání otázek na, jak se jmenuje takový Stack Overflow. Jo, takže třeba máte tam data na Stack Overflow, že máte otázky a odpovědi a ta rekurentní neuronová síť se učí odpovídat automaticky, že jo, když tě pousnete, tak nedostanete odpověď. Ne? Tak. No a nikdy se to nepovede, že jo, úplně. No. Takže je potřeba být opatrný. Dobře. Tak. Takže to jsme projeli takový dvě zajímavé oblasti a teď se dostáváme do oblasti třetí a to se... To je ten deep learning, který, jak jsem říkal, už je docela teďkon hodně mainstreamový. Tak, každý rok se pořádá v rozpoznávání obrazu nějaká soutěž a tam samozřejmě soutěží algoritmy, které umí jako líp rozpoznat obrazy. Jsou různý datasety velký poměrně, kde je třeba řečeno, že něco je letadlo nebo něco je něco jiného a ten algoritmus to má rozpoznat a už pěkných pár let to vyhrávají právě hluboké neuronové sítě. Takže od těch takových klasických metod, kdy se prostě z obrázku extrahovaly hrany a potom jako různý ty edge a tak, tak rohy, tak se přichází do toho přístupu, kde vlastně celý to předzpracování a ten feature engineering z toho obrázku přebírá ta neuronová síť. Typicky to bývá konvoluční neuronová síť, která je třeba ještě nějakým způsobem speciální, že má nějaký pooling vrstvy a takhle, a tím vás tady nebudu obtěžovat. To si když tak přečtíte potom nějaký paper o tom.
který jsem vám chtěl jenom ukázat, jak to tak nějak vypadá, že teď už jsme schopni vlastně v nějakých jako z velkých obrázcích detekovat nějaké objekty a s nějakou pravděpodobností je rozpoznávat. A tohle je to, co je zatím. Jo? Tady vidíte, že ty neuronové sítě už jsou opravdu hluboký. Tady tahle ta konkrétně je jako velmi hluboká, kde já už si nepamatuju, ale asi je to nějakých jako přes 100, 130 vrstev. A vlastně na začátku tamhle jde ten vstup a potom postupně to zpracovává ta síť většinou někde na nějaké grafické kartě. Že jo? A... Co je to jenom obledníček, prosím? No to je právě nějaká přímo celá vrstva neuronů. Jo? Takže, jedna vrstva? No jedna vrstva neuronů, jeden ten obledníček. Bejvá. Takováhle mřížka typicky, kde jsou vlastně neurony. A ty neurony jsou připojený na nějakou oblast vlastně v té předchozí vrstvě. Jo, a dělají třeba tu konvoluci z této části, anebo dělají nějakou jinou operaci, kterou vlastně extrahují nějaké příznaky do těch dalších vrstev. A funguje to tak, že vlastně ty konvoluční sítě fungují tak, že vlastně v těch prvních vrstvách se detekují takový ty hodně low level příznaky a čím jste vlastně jako dál, tak tím vlastně zobecňujete a zobecňujete a jste invariantní vůči nějakým posuvům a takovýmhle věcem. Jo, natočením, zvětšením. Jo, takže to je docela zajímavý, samozřejmě. Je tam spoustu ještě prostoru pro zlepšování. Právě třeba v takových těch předmětech, jako jsou metody výpočetní inteligence, tam se věnujeme tomu, jak se od toho klasického učení backpropagation dostaneme k učení hlubokých neuronových sítí. Je tam zase spoustu jako zajímavých triků, třeba i z toho matematického pohledu, že místo nějakých sigmoidních přenosových funkcí tam máte tamhle max out jednotky, které jsou odolnější či nějakému vyšeptávání gradientů a takovýmhle věcem, protože tím, že máme těch vrstev strašně moc, tak tím vlastně nám už ty klasické přístupy selhávají a musíme nalézat jiný přístupy, jak vlastně naučit takhle hluboký neuronový sítě. Těch přístupů je zase několik a je to příliš rozsáhlé téma na tady tuhletu přednášku. Ale je tam hodně jako otevřených problémů. Tak, no a co když potom to dáte dohromady? Třeba vememe si, že jo, když se podíváte na Wikipedii, tak tam typicky máte nějaký text a teď je tam plno obrázků v tom textu. A teď vy byste chtěli třeba tomu článku porozumět jako celku a nebo to nějak jako klasifikovat celý. A tak se už jako začne objevovat zajímavý hybridní přístupy, kde prostě tadyhle nějak předpracujete text, tady předpracujete do toho ty obrázky a vlastně všechno to jako hodíte do jedné sítě. Takový jako hezký příklad toho, co se nedávno objevil, je právě... Když teď vůbec nevím, jak se to řekne česky, omlouvám se, ale je to prostě neural embedding, takže nějaký jako zanořování prostě do nějakého n-rozměrného prostoru a v podstatě funguje to tak, že vy máte nějaký slova třeba a ty slova jsou reprezentované v tom pomocí neuronové sítě, jsou reprezentované v nějakým novým n-dimenzionálním prostoru tak, aby ty slova, které mají stejnou funkci, byly blízko sebe. Jo, synonyma typicky a tak dále. No a to samé vlastně můžete udělat i s obrázkama, když jako zjistíte, že hele, tady tenhle ten obrázek a tenhle ten popisek reprezentují stejnou věc, tak vlastně se můžete snažit to naučit tak, aby byly blízko sebe. Jo, a samozřejmě musíte použít trošku jiný přístupy, to znamená, na obrázky se používají ty konvoluční sítě a na ten text se používají právě ty rekurentní neuronové sítě s tou dlouhodobou pamětí. Můžete podívat. Jo? Takže my vlastně potom optimalizujeme nějakou takovou funkci, že bychom se chtěli v tom novém prostoru těch embeddingů vždycky s tím obrázkem a tou jeho anotací trefit blízko sebe.
A zase je to naučený na nějakých velkých datech a překvapivě hezky to funguje. Takže když se podíváte třeba tadyhle, tak tomu dáte obrázek a teď si chcete k tomu dogenerovat popisek třeba. No a vidíte, že to docela jako tady třeba na tady těch vybraných obrázcích to funguje. Ale co je jako zajímavé, je, že to vlastně jako umí i nějaký trošku jako higher level koncepty, jo? Takže když dají se na tom dělat matematické operace. Už bylo ukázáno jako před časem, že to funguje pro text, že prostě tam můžete se slovama dělat matematické operace v tom v té neuronové reprezentaci a tadyhle se ukazuje, že se to dá dělat právě takhle s tou kombinací. Takže když od téhle fotky odečtete modrý a přidáte tam červenou, tak vám prostě jako výsledek vyjdou nějaký, jo, červený autíčka, který vypadají podobně jako to autíčko, který tam máte. A nebo, jo, jako vidíte, že to je schopný dělat jako i docela jako fakt zajímavý věci. Že... Tak, no, samozřejmě my to můžeme provázat ještě trošičku jako víc a zároveň umožnit třeba to generování těch popisků k tomu obrázku. Vidíte, že ta neuronová síť jako docela občas to trefně vystihne, prostě co jako na tom obrázku vidí. Občas jí to tak nepovede, jako jo, protože se tam samozřejmě přizkladí, že jako, je to trochu mimo, ale je to pořád jako v tom, jo, jako, asi člověk tuší, jak se k tomu ta jako síť dobrala, že jo. Takže tak, další zajímavý koncept, který rád zmínil, jsou modely, které jsou právě trošku už úzce provázaný, to znamená, že máte obrázek a pak máte ten popisek k tomu obrázku a vyděláte to, že použijete tu rekurentní neuronovou síť k tomu, abyste hradlovali tu konvoluční neuronovou síť. Jo? A tím pádem vlastně jakoby ty dva embeddingy tak jakoby provážete, že jste schopný vlastně říct třeba, co každý to slovo v té větě znamená v tom obrázku. Takže tady je třeba, že se hází s nějakým frisbíčkem v parku a sledujete, kde právě jakoby ta konvoluční síť je nejvíc aktivní a když tam máte frisbíčko, tak vám to prostě jako se nejvíc vybudí na tom frisbíčku. A když tam máte park, tak je to zase to okolí. Jo? A vidíte v tom jako to trošku pochopení teda toho celého scénáře a samozřejmě jako potom nějaký kvalitnější popis toho, co se tam děje. Zase, abych jako neřekl, že už je to všechno hotové, to je samozřejmě se... Jo, jeden výsledek, který se prostě povedl, pak je jako asi dost výsledků, kde prostě se to jako úplně nedaří. Tak, další zajímavá věc. Můžete si zkusit zapamatovatelnost. Ukazuje se, že já můžu tu konvoluční síť někde v nějakém místě říznout a můžu se podívat vlastně na to, jaký mi to tam generuje příznaky a zase pomocí nějakého učení jsem schopen vynutit, aby jsem v té vrstvě měl něco, čemu se jako říká zapamatovatelnost. Tady na to mě jako nejvíc dostalo to, že vlastně můžeme ty obrázky pomocí té zapamatovatelnosti i řadit tady krásně. Jo, takže tady vlastně jsou nejzapamatovatelnější obrázky podle té neuronové sítě. Je tam jako fakt dost. Jo, a to byste si opravdu jako zapamatovali. Že jo, takže to asi fakt jako funguje. Jsou to taky jako překvapivý věci, no, jako který prostě normálně... Jo, vždycky je tam i nějaký ten region k tomu, jako, kde se vyjadřuje, co asi nejvíc jako je tam překvapivýho a tak dále.
No a pak jako se můžeme podívat na ty nejméně zapamatovatelné obrázky. No a to je jasný. To jsou takové ty stovky, kde jako to bys nikdo nezapamatoval. Že? Takže zase můžete tam zkusit nahrát třeba svoji fotku a zjistit, jak jste zapamatoval. Nebo logo, nebo tak. Tak. Umění už taky jako se s tím dá dělat, jo? Takže tadyhle možná jste zaznamenali od Google Deep Dream a tohle je potom ještě něco jiného, to je, že vezmete nějaký jako obrázek a potom vezmete nějaký další styl a v podstatě z toho něco jako vygenerujete novýho, jo? A co si myslíte, že asi vznikne? Bramborový diktát. Jo, takže taky zajímavá aplikace. No a samozřejmě vedle tady těchto srandovních aplikací už jsou aplikace, které jako opravdu jsou zajímavé a použitelné. Třeba rozpoznávání řeči, tam v podstatě zase je to signál, můžete s ním pracovat hodně podobně jako s obrazem prostě a fungují tam úplně stejné principy. Četl jsem mi nějaký článek, že opravdu zase mají nějaký moduly, které jsou jako specifický pro nějakou řeč a ty jenom jako takhle tam střídají a ten zbytek, vlastně to higher level zpracování toho jazyka už je potom stejný. Jo, takže zase tady třeba to je článek o tom, jak to teď je v nějakým nejnovějším rozpoznávači od IBM. Tak zase ještě to má rezervy. No a potom tadyhle, co si nemohl odpustit, taky samozřejmě budoucnost automobilismu, takže jako auta jezdí bez řidiče, takže tady vidíte, že, já nevím, jestli jste to zaznamenali před pár měsíci Tesla nabírala nějaký právě machine learning experty a deep learning experty, tak tady teď jsem se dočet, že vlastně jako vylepšují nějaký ty algoritmy, které teda už mají dodaný od nějaký jedné izraelské firmy a pak ještě dělají něco prostě svého vlastního. Zase k tomuhle jsou super věci, protože už se dělají neuronové akcelerátory. Teď IBMka asi před 14 dněma jsem viděl článek o tom, jak vyšel novej, nějaký neuronový akcelerátor, opravdu jako super, že v reálném čase prostě už zvládá, jo, streamovaný video, rozpoznávání a je to ještě poměrně velmi úsporný na spotřebu a takhle, takže už proto máme i hardware, tak to je super. Tak, takže to jsem vás určitě přesvědčil, že deep learning je taky taková jako zajímavá oblast. No, 19.07, tak já už to vemu trošku rychleji teď. Takže ensemblování, kombinování modelů. Pokud jste fanoušci nějakého soutěžení, tak jste určitě zaznamenali, že nějaký server Kaggle a tam se soutěží právě v tom, jaký uděláte lepší prediktivní model někde na nějaký daté. A už pár let to různě vyhrávají různý ensembly, nějaký kombinace modelů. A typicky se to dělá jako poměrně jako sedláckým způsobem, že vemu prostě ty algoritmy a teď je prostě různě zkouším skládat dohromady, až mi to nějak vyjde. Jako není v tom, že by zatím byla nějaká pořádná teorie, to moc není. Tam je nějaký gradient boosting, takže už to samo o sobě, tady ta jedna buňka je jako těžký ensemble, jo? Takže je to prostě nějaký ensemble ensemblů, prediktivních modelů, ještě hierarchické, už se to trošičku jako začíná podobat tomu, co máme v hlavě. Že? Takže jenom my tady v tomhletom samozřejmě se snažíme taky třeba dělat trošku výzkum a trošku to systematizovat, aby vlastně ta pohledání těch správných architektur, těch ensemblů bylo dobrý a teď třeba zrovna píšeme něco do HDO, takže kdybyste nám k tomu chtěli pomoct, určitě budeme rádi.
No, tak jsem to vzal rychle, že jo. Ale zase to nevypadalo tak atraktivně, jako to je. Ale to nevím. Tak, a potom vlastně se dostávám trošičku jako k jádru toho celého. Machine learning, jo, strojové učení. A o čem ten learning je, to je o tom, že někde něco optimalizujeme, že máme nějaký parametry a ty umíme dobře zoptimalizovat. Zajímavý a překvapivý je, že existuje jeden poměrně jednoduchý algoritmus, který je schopen docela dobře fungovat teď i na velkých datech a velkých sítích, a to je stochastic gradient descent. Vy, který trošičku víte, o co jde, zní to jako strašně, že jo? Něco jako idiopatický tremor nebo tak, ale je to prostě jenom terminus technicus pro jednoduchou věc, když máte model a máte někde nějaký váhy a parametry toho modelu, tak se prostě kouknete, jakým směrem se nám to vylepšuje a tím směrem kousíček jdete po gradientu. A stochastik znamená, že si vyberete prostě nějaký podnožinu náhodně v nějakých pozorování a na základě tady těchto pozorování právě spočítáte ten gradient a šoupnete se tudy. Jo, takže většina tady těchto výsledků je založená na tak, až takhle jako opravdu jako jednoduchým algoritmu, a tak bych doporučil právě takovýhle čtení, kde je ukázáno, že existují jako sofistikovanější a zajímavější metody než jen tady tenhle ten jednoduchý gradientní sestup, a to je podle mě zase budoucnost, kde se dá očekávat vylepšení, protože to častokrát prostě se dostaneme do nějakého stavu, třeba s tou Neural Turing Machine, kde odkud jsme, nejsme schopni jako dostat. Kdybychom měli lepší, kvalitnější algoritmus učení, tak bychom to zoptimalizovali a třeba toho Super Maria vyhráli, nebo tak, jo, ale protože prostě používáme stochastic gradient descent, tak nám to jako nejde. Takže když byste se někdo tomuhle chtěl věnovat, tak je to trošku matematicky náročnější, ale zase je tam jako spousta zajímavých algoritmů a bohužel jako hodně lidí používá tyhle ty algoritmy už jako black box a je málo lidí, kteří jim rozumí a dokáží je jako rozvíjet, a to si myslím, že potom, když se tohle naučíte, tak potom taky je o vás docela zájem. Tak, no a pak bych tady vzal to poslední věc a to je něco, co mi teď přijde jako úžasný, a to je, když jedna věc je, když všechno jako zkoušíte na nějakých umělých, jednoduchých datech. Posunete se daleko dál, když máte k dispozici velký data. Víte, že jako firmy jako Google a Facebook a takhle dat mají fakt hodně. A když chtějí učit nějaký model pro to strojové učení, tak prostě do toho fakt jako můžou ten milion těch tweetů navrhnout, a, nebo tweety máme všichni, že? Ale jo, jako, mají prostě spoustu jako zajímavých dat, obrázků a všeho možného. Takže to dokážou tady těma datama dohnat a dokážou vytvořit jako různý modely, které potom díky teda Google dají k dispozici a můžeme je používat i my, ale my ty data nemáme. A podobně a možná ještě jako víc zajímavý je to se živými daty. To znamená, že máme nějaký machine learning model, který přímo interaguje s nějakým člověkem, třeba něco mu doporučuje nebo predikuje něco a tak dále. A tím, že ten Google prostě má tolik návštěvníků a takhle, tak v podstatě může snadno optimalizovat, točit knoflíkama, prostě tadyhle půl miliardě lidí se to dělá takhle a druhý půl miliardě jinak, a on si prostě v tom reálném čase je schopen jako ten algoritmus jako vylepšit, a to je něco, co vy jako neuděláte, pokud jako nejste v Google, jo, a tak dále. Takže jako to je další oblast a issue, který mě teď jako trápí, a říkám si to vlastně udělat, aby se daly dělat ty zajímavé věci a zkoumat ty zajímavé věci a zároveň teda třeba být aspoň trošku na ty akademii a tak. A tady vidíte jako jeden pěkný ilustrační obrázek, jak to teda funguje asi nejenom ve světě, že jo, ale i u nás. To znamená, lidi se prostě stěhují do těch firem za daty a za uživateli a takhle, aby mohli právě dělat jako dobrý machine learning.
No a zůstává nám pár takových jako otevřených otázek, jak to teda jako vyřešit, aby se to dalo dělat třeba i tady, aby vlastně vy jste mohli vylepšit nějaký algoritmus a jako zkusit ho na někde zbenchmarkovat na nějakých jako velkých datech a tak dále. No, co jako dobrý je, že se to začíná jako velmi posouvat směrem k otevřenosti. Takže většina těch článků, které já vám tady odkazuju, tak jsou prostě publikovaný na nějakým archivu, kde se ty lidi předhání a Facebook se předhání s Googlem, kdo dřív to prostě vypublikuje, takže jako předtím si to každý chránil a teď už jako dost často si myslím, že to jde jako velmi rychle ven. A samozřejmě, kdo z toho benefituje, jsme my, který to třeba taky jako řeší a zajímá je to a snaží se to posunovat dál. Co je další jako super věc, je, že existuje spoustu frameworků, které jako byly už open sourceované. Google, Microsoft, prostě teď se taky předhání, kdo dřív to prostě open sourceuje a kdo umožní v podstatě lidem se do toho zanořit a třeba vylepšovat nějaký modely a tak dále. Jo, takže to je jako další oblast, která je jako zajímavá. A vedle toho, že vy můžete něco vzít, co už je hotovýho a někde to použít a udělat něco báječného. Tadyhle právě třeba jsem vám postnul jeden článek zajímavý, že předtím prostě na tom musela dělat jako celá parta, teď fakt jako jeden člověk s tím, že veme tadyhle předtrénovanou deep síť a použije ji na nějaký jako zajímavý problém, tak je schopen prostě udělat fakt jako super věc, super appku, která najednou se prostě strašně prodává nebo něco změní. Odevře asi nějaký dveře dál. Jo? Takže to je jako hodně zajímavý. Otázka je třeba, jak to dělat s tím, že máte někde už něco hotového a jenom to nějakým způsobem vylepšujete. Bylo by super, kdyby se povedlo vlastně to propojit do té míry, že třeba i ty modely, které jako my tady děláme nebo vy děláte, takhle se dostávají vlastně třeba do nějaký produkce a jsou schopní prostě potom běžet na reálný let. My se tady vlastně snažíme trošičku to jako propojovat a vy, co jste OC, tak víte, že tady máme jaký portál spolupráce s průmyslem, kde vlastně se snažíme jako nějak jako, aby tadyhle studenti přímo mohli dělat na praktických datech, na reálných datech a řešit reální problémy. Jo, a to myslím, že se zatím jakž takž daří a uvidíme, no ještě to samozřejmě chce zabrat. Tak doufám, že i vy nám v tom pomůžete. Tak to bylo všechno, díky za pozornost a otázky. Poradí si to jenom s podobnými jazykama, nebo i s jazykama, které mají úplně jako jinde umístěný, třeba ty slovesa, části věty, nebo jedny mají skloňování, druhý ne? To je jako dobrý point. Ono, zrovna minulý týden jsem tady měl zkusku s lidma z UFALu, taky jako z Matfizu, který to taky nějakým způsobem řeší. Teď v podstatě tyhle deep sítě a rekurentní neuronové sítě se stávají state of the art metodama ve spoustě tady těchto oblastí. To znamená, odpověď je ano, poradí. Samozřejmě jsou tam zase jako rezervy a to souvisí s tou kapacitou právě třeba té rekurentní neuronové sítě si něco zapamatovat nebo si dát do souvislosti třeba jo, tohleto slovo s tím slovem, protože potřebuje daleko větší kontext a není to úplně jednoduchý, jo, ale jako ukazuje se, že to jde a samozřejmě to má svoje omezení ještě, jako, které ještě jsou poměrně velký. Jo. A je to jazykově teda nezávislý, takže jako, to jsem asi jaký zodpověděl. Jak tam myslím, algoritmus, který generoval ty kubisky obrázku, otočit, aby to generovalo obrázky z těch kubisků. To zkuste. Takhle, jako problém je, že na té jedné straně máme rekurentní neuronovou síť a na druhé straně máme vlastně jako konvoluční síť. Jo? Ta konvoluční síť je vlastně jenom jednosměrná dopředná.
my vlastně z ní vlastně jako z toho celého obrázku vlastně dostaneme potom nějakou jenom reprezentaci. Kdežto tady tato síť právě funguje tím, jak jsou tam ty rekurentní vazby, že funguje jako model, který se jako naučí a pak umí generovat. Jo? Takže jako ta generativní síť samozřejmě se dá použít i s tímhletím stylem, když to ta konvoluční síť ne, ale jako třeba to vymyslíte nějak. Určitě bude. Dobrý nápad. Jo. Už jste zkoušeli nějakou neuronovou síť naučit na přijímačky na FIT? No jako co? Jako co by měla dělat? Ne, tak já nevím, jestli to můžu prozradit. Máme tady fakultní datový sklad a samozřejmě skladujeme takové věci, které můžeme skladovat, to znamená vaše známky a různý třeba úspěchy při boji s proktestem a různýma jinýma systémama pro automatizované odevzdávání a hodnocení úloh a snažíme se vlastně budovat i prediktivní modely, které říkají třeba, hele, na základě tohohle ten člověk jako bude mít problémy s tím postoupit do dalšího ročníku a takhle. Takže letos pilotně šel e-mail lidem, kteří by mohli být ohrožený a mít problémy. A původcem toho e-mailu byla, nebyla to neuronová síť, ale byl to prostě nějaký machine learningový model, jednodušší prostě, který to nějak počítal z těch historických dát. Ještě teda nevíme, jestli to zafungovalo, jestli ty lidi prostě radši se na to nevyprdli hned. Jo? Mě by zajímalo, v čem byl vlastně ten takový ten největší průlom, že to AlphaGo najednou vyhrálo, protože ještě loni v létě se říkalo, že to Go asi je neřešitelné a těžko si vyřeší v nejbližších 10 letech třeba. Potom publikovali článek dokonce v Nature, jako nejlepším vědeckém časopise, jak to asi byl nějaký velký skok, tak čem byl ten skok? Takhle, oni neřešili to Go, v tom Nature opublikovali vlastně obecný algoritmus pro řešení her, jo, a myslím si, že ten skok byl v tom, že se jim podařilo tady tenhle ten algoritmus vylepšit do té míry, že byl schopen vlastně se popasovat s tím velkým stavovým prostorem, který právě tady tato hra Go má. Ono to není úplně jednoduchý, co jsem tak jako koukal, tak se tam kombinuje několik přístupů, ale je to založený na tom deep QA learningu a potom ještě se tam prohledávají ty herní stromy a jako, jo, nějakým způsobem se redukuje a ořezává ten stavový prostor herní pomocí těch neuronových sítí a takhle. Jo. Takže je to taková kombinace a myslím si, že tím, že měli jako dost času na toto vyladit a zase, když si přečtete nějaký ty články o tom, tak jsou zajímavé věci, že třeba se jim to moc neučilo, když tomu dávali nějakou historii jako malou, ale potom, když vlastně přišli s tím, že tomu začali dávat vlastně náhodné kousíčky herních partí z minulosti, tak se jim to učení najednou strašně vylepšilo. Jo, a takovýhle jako věci jsou tam a fungují tam a údajně teda to hodně třeba i hrálo samo proti sobě a generovalo to v podstatě jako nějaký další nový partie a takhle, takže ten pokrok nastal díky tomu. Jo. Teda ten AlphaGo, kdyby se nasadil třeba na šachy, tak by to... Já myslím, že to je... K tomu přidali něco specifického. Jako trošku mě trápíte s tím, jo, protože já jsem si to jako přečet rychle a nejsem určitě na to odborník, ale jako... Třeba ty architektury, které hrali ty Atari hry, tak jsou jako hodně univerzální, jo. Ta AlphaGo struktura, tam si myslím, že jako není důvod, aby se to muselo nějak jako extra hodně upravovat, protože v podstatě třeba šachy třeba mají jako podobný nějaký prohledávání toho stavového prostoru. Ten stavový prostor je tam menší, pak je zase nějak omezený, takže asi muselo by se to určitě adaptovat, jo, jakoby na tu hru, aby to bylo použitelné takhle v této variantě. Ale myslím si, že se objeví i právě ty obecné architektury a implementace, které si poradí s takovýhlema složitějšíma hrama. Mě by zajímalo,
A jestli už s těma technologiemi, které máme teďka dostupný, což jsou nějaký hluboký sítě a učící algoritmy a LSTM a podobný, jestli už jsme schopni se přiblížit lidskému mozku, nebo ještě jako něco zásadního chybí? No, já jsem takovouhle otázku dostal před pár lety od toho Blesk.cz, nebo jak se a spíš to bylo o tom, jako kdy už si konečně budeme moct nahrát ten mozek jako, a uložit si ho na ten hard drive jako, a být nesmrtelný. No, takhle, prostě já si myslím, že už jako se nám daří poměrně hezky napodobovat vlastně tu část, která se zabývá feature engineeringem, to znamená z nějakého jako surovýho vstupu vyrobit něco, co se potom jako dál dá jako používat. To jsou třeba ty konvoluční sítě a tyhle ty věci. Potom se nám jako jakž tak začíná dařit potom tady dělat nějaký to modelování. Že? Já nevím, když si přečtete knihu dneska on intelligence, tak tam je třeba jako vysvětleno, že ani ten jako lidský mozek jako není jednoduchá věc, ale že jako i třeba i dost univerzální, že některé ty bloky z toho mozku dají se přeučit v podstatě, aby dělali úplně něco jiného. Jo, že tam je třeba napsáno, že nevím, tadyhle se připojily nějaká stimulace na jazyk a z nějaký kamerky se prostě ten jazyk nějak jako stimuloval a on ten člověk prostě potom opravdu jako začal v podstatě vnímat to okolí. Jo, normálně byste řekli, tady jsou jako chuťový senzory a nějak je to tam jako napevno zadrátovaný, ale ty adaptivní prostě struktury v tom mozku jsou schopní to jako předělat tak, aby to potom prostě se to někde na té vyšší úrovni napojilo. Ale jako, abych jako si tady troufal tvrdit, že už jsme blízko nějakému tadyhle mazlíčkovi, který ho budeme krmit, a tak to ne zase, no. Spíš jako takovýhle zajímavý věci se s tím dají dělat, co jsem tak jako ukázal. Jo. Na jak velkých počítačích většinou ty sítě běžej? Protože třeba ta Tesla, když to chce mít v autě, tak tam asi nemůže stačit super počítač. Teď jednak jsou pro tady tyhle ty třeba specifické věci do té Tesly jsou takzvaný hardwareový akcelerovaný neuročipy. Ono jako je sranda, že se tím vlastně původně začínalo, jako že když vznikaly počítače, že jo, tak to bylo spíš jako analogový a potom jako se to teda zvrtlo k tomu digitálnímu a teď se zase trošičku třeba vracíme malinko jakoby zpátky a děláme vlastně ty neuročipy. Už prostě před 20 lety jsme ještě na katedře počítačů tamhle měli neuročip od IBM, jo, a teď prostě jsem nedávno tweetoval, že tam právě přišla IBMka s novým neuročipem, který dělá ten deep learning a je schopen prostě opravdu zpracovávat real-time video a já nevím, jaká tam byla účinnost, to si jako netroufám tvrdit, ale byly to nějaký, já nevím, vaty na jako tisíce obrázků, frame jako zpracovaných, jo, takže to už je jako hodně zajímavý. A potom samozřejmě další věc je to učení vlastně těch sítí. Tady typicky už tam bývají ty sítě nahraný a už vlastně jenom vybavujou, že? Když už jako jedeme v tom autě a už se nepřiučujou. Tak to učení je samozřejmě daleko jako náročnější a tam se říká, že třeba tady tenhle ten AlphaGo byl trénován na nějakým jako takovým jako poměrně pěkným klastru počítačů, kde bylo jednak procesory tam byly, zase nevím přesně ty počty, ale asi to byly nějaké stovky a potom... Kolik, 2000 procesorů a 300 grafických karet, tak tady to máte přesně. To bude ta prezentace vaše k dispozici? Jo, už jsem se teda trošičku se snažil a je to... Normálně na medium.com, když medium, Pavel Kordík. Tak tam jsem začal dávat ty slidy s tím, že tam máte ty linky vedle toho, abyste se mohli pěkně na to rozkliknout. Jo?
ještě to není hotový, já jsem nějak nestihl, tak... ale ten jako základ tam je, tak já to potom dodělám. Jo. Tady jsem zaregistroval nějaký experimenty s hudbou. Jo, tíhle plnou. To jsem vůbec, mi to tam nevešlo, ale klidně vám to tam potom šoupnu ještě. No, tam jako samozřejmě i životy generativní sítě jako skládají a jako už to jsou docela zajímavý kousky. Jestli se ještě můžu vrátit k tomu AlphaGo, To Go se zdá taková jakoby nejsložitější strategická hra, co vůbec je. A pokud ta síť teďka už je schopná porazit člověka v tom Go, tak pravděpodobně je schopná porazit v slušném tréninku člověka v jakékoliv strategické hře. Třeba ve strategické hře v boji proti nemoci. Máte nějakou představu, jak by se tohle mohlo vyvíjet, i když tam bude možná problém s tím tréninkem? To je těžká otázka. Já jako, samozřejmě, myslím si, že prostě je vidět, že v některých těch oblastech opravdu to ty stroje už jako úplně ovládly. Když si vezmete ten algoritmic trading nebo nějaký takovýhle věci, tak tam prostě člověk nemá šanci. Podobně prostě bude mít stále méně šancí i u tady těch složitějších her. Zase si myslím, že by to jako, nebo já mám takovou představu, že by to mohla být dobrá symbioza prostě, jako si prostě vytrénujete ty sítě a ty za vás budou dělat prostě ty věci, které by vyžadovaly příliš vaší energie a vy se můžete věnovat nějakým jako zajímavějším věcem v životě třeba. Já se k tomu můžu dodat, třeba máme neuronové sítě, které dokážou rozpoznávat rakovinotvorné buňky na základě nějakého prostě snímku. No jasně, tady jako na takovýchhle zajímavých příkladech asi se to dá. Já nevím, když se podíváte na nějaký ten IBM Watson, tak ty se tam jako hodně, že jo, ty firmy se snaží trošku jako ukázat taky, že pomáhají jako vylepšovat ten svět a tak. Takže tam taky jako se hodně věnují zdravotnictví a jako v podstatě chtějí trošku aspoň to z toho nepořádku, který jako je teď to dostat do nějakého lepšího stavu, ale tam to všechno naráží na to, že prostě nejsou data pořádně, prostě ty data nejsou rozumně čistý a prostě než se tady tato sféra jako promění, jo, někam, kde to bude, uvidíme nějaký výsledek, to bude ještě hodně dlouho trvat. Tak jo, jo. Tam vlastně říkají, že v IBM tam ty databáze lidka, že jakoby se snaží aby šlo formulovat dotazy, protože jsou to dotazy jakoby v lidský řeči. A jakoby jsem tak slyšel, jakoby řekli, že se jim to jako podařilo, ale jako je to docela špatný. Jakoby to vidíte, nebo jaký to je do stavu? Tak abych to teda trošičku rozšířil, tak já nevím, jestli už to můžu říct, ale podařilo se nám tady na fakultě dostat jeden jako obrovský výzkumný grant ERC, European Research Council se to jmenuje a ty dávají takový granty takovým jako opravdu jako zasloužilým výzkumníkům a že bych to dostal já, jo. Ale právě profesor Vítek z Bostonu právě to získal tady k nám na fakultu a bude tady vždycky půl roku v roce, ne že on vždycky půl roku, ale jeho tým celý rok jako bádat. A bude bádat jako takovým zajímavým směrem modelování právě programovacích jazyků. Jo. Takže vás prostě zautomatizuje a jako začne se JavaScriptem, teda, takže vy, co se učíte JavaScript, tak na to zapomeňte. Ne, jako, dělám srandu, ale tak jako je to něco, co samozřejmě jako je velmi zajímavý a jsme schopni určitě zase automatizovat jako velmi velké části prostě procesů programovacích a třeba ten kód bude i něčemu vypadat, že bude psát neuronový síť. Když se ta neuronová síť učí tu hru třeba, tak probíhá to opravdu způsobem pokus-omyl, nebo se to naučí nějaký základy, třeba my když si pustíme hru, budeme nějaký tutoriál, z toho pochopíme nějaký základní prvky, jak to hrát.
je to úplně od základu tabula rasa, prostě vůbec, jako začíná se prostě fakt jako s náhodnou inicializací a... A má to jako nějakou výhodu oproti tomu, kdyby se tam udělala nějaká vrstva, která by z nějakých ukázek, jo, takhle, která se naučila jako základy té hry. Já jsem jako narážel trošičku na to, jako že tam není žádný člověk, který by říkal, a když prostě tady tohle, tak udělej tohle, jo. To se ukázalo, že tenhle jako styl není příliš škálovatelný a je právě potřebujete tam ty lidi a právě tady to je o tom, jako ty lidi od se dostat, že jo, umělá inteligence. Takže co jako mi to připomíná, jsou právě, to je věc, která se jmenuje transfer learning, že vy něco naučíte na nějakých datech, dělat nějakou úlohu a potom to, co už je jako naučený, tu síť, která už je naučená, potom použijete na něco jiného. Trošičku, jo? A to funguje docela dobře, já nevím, teď ukazovali na ztratě minule lidi z firmy Dato, že vzali normálně konvoluční síť, která byla naučená na klasických obrázcích, uřízli vlastně jako pár posledních vrstev a aplikovali to úspěchem na problém rozpoznávání odpadkových košů. Skvěle jim to fungovalo, jo? Jako, takže tohle tam určitě zabírá, šetří to prostě jako spoustu času a vy, když nemáte ty data, kolikrát nemáte ty data, nemáte dost odpadkových košů, který byste, jo, tam použili na to, jestli jsou plný, prázdný, abyste to anotovali, tak... Dobře, ta prezentace skončila. No, takže jako tady tohle ten transfer learning je docela dobrý. Tak, super, tak jsme vyčerpali otázky a děkuji ještě jednou za pozornost a jestli jste si nevšimli, tak jsem vás párkrát lákal na nějakou spolupráci, tak kdybyste jako měli zájem, tak určitě máme dost témat, kam se můžete ponořit.